Dobrý den. Dobrý, Joši. Víš první. Zůstali na stejné úrovni jako loni, takže kapr do 2,5 kg je za 85, kapr na 2,5 za 90. Pane řediteli, končíte sezónu výlovu, myslím si, že toto je poslední rybník v letošním roce, a tak se ptám, jak jste spokojen. Tak ano, máte pravdu, je to poslední rybník, který lovíme, a nechtěli jsme dopředu dávat nějaké výsledky našeho snažení, protože celorepublikově v rámci toho, jak probíhal letošní rok, jsme měli obavy, co v těch rybnících bude, a příznivě nás to překvapilo. Celkově máme asi 11 tun tržní ryby na vánoční prodej, což jsme nikdy neměli. A z tohoto rybníku z výskytu například jsou teďka, co mi dávali zprávu, vylovený zhruba 3 tuny ryb. Z toho 2 tuny budou zase tržní. Tuna bude zpátky jako násada. Sumec to je takový putovní. Naši chlapci si ho tady nechávají a každý rok zkoumají, o kolik přirost. On moc nepřirůstá, už má nějakých 5-7 let, ale je to taková atrakce.